Když kukly stmavnou, o několik dní později se vylíhnou první dělnice. V tomto období se zvyšuje spotřeba potravy v kolonii, proto jim dávejte dostatek čerstvé potravy. První dělnice ještě pořádně nevycházejí z hnízda, raději pomáhají královně staráním se o potomstvo. Potřebnou potravu však najdou ve skumavce. Takže po vylíhnutí prvních dělnic pokračujte s krmením ve skumavce. Většina druhů mravenců má sociální žaludek, kde skladují potravu, se kterou se dělí v hnízdě s královnou a s ostatními dělnicemi. Můžete zjistit, jak dobře je kolonie krmená, když se podíváte, jak mají nafouklý zadeček. Pokud je tak plný, že se segmenty rozdělí a na zadečku se objeví pruhy, můžeme být jisti, že jsou dobře krmeni. A jednotlivé dělnice mají dostatek zásob, se kterými se mohou podělit s celou kolonií. To je pro velmi účinná mravenčí strategie přežití, aby nemuseli všichni jedinci, zejména královna, opouštět hnízdo kvůli potravě. Vím, že když se vylíhnou první dělnice, nikdo se nemůže dočkat, než své mravence přesune do formikária, ale nezapomeňte být s malou kolonií trpělivý. S každou dělnicí se zvyšuje šance kolonie na přežití, ale dokud jich nebude dostatek, neumisťujte je do nepřiměřeně velkého prostoru. Musíme je jen krmit a čistit, při provádění těchto operací však musíme být mnohem opatrnější, aby nedošlo k jejich rozrušení vibracemi a úniku dělnic ze skumavky. V tomto okamžiku by mravenci mohli použít některé obranné mechanismy. Někdy med ve skumavce pokryjí vatou nebo špínou, aby se uchránili před uvíznutím v něm. Čas přestěhovat je nenastane, dokud jich nebude tolik, že je nebudeme moci nakrmit ve skumavce. To znamená různý počet jedinců pro každý druh. Větší druhy mohou vyžadovat více prostoru již pro 10 dělnic, zatímco menší druhy mohou až pro 50 nebo 100 jedinců. Jak jsem se však již zmínil, menší druhy se také rychleji rozmnožují, takže mohou dosáhnout 100 dělnic dříve, než velké dosáhnou 10. Největší druhy mohou v prvním roce dosáhnout pouze 5 dělnic. Pokud se tedy bojíte útěku při krmení, potřebujete pro kolonii více prostoru. V tomto případě máme dvě možnosti. Přemístěte je do menšího formikária ve tvaru písmene L, nebo jim dejte více prostoru ve větším krychlovém formikáriu. Přihlaste se k odběru a koukněte na další video.